Ahoj lidi, tady je Erol a vítám vás u takového malého, rychlého shrnutí pátečního livestreamu. Záznam je samozřejmě k dispozici na adrese hitbox.tv/Erol, odkaz budete mít i v popisku videa. Ale pokud se vám nechce dívat na celý asi 3hodinový skoro záznam, tak tady máte malé shrnutí. Hodně času jsem věnoval výstavbě tunelu v Nedru, tady můžete vidět, budu tunel vlastně vedoucí do fortresky a hlavní místnost, dalo by se říct, s portálem. Na podlahu používám ornate netherstone, na stěny chiseled stone brick a na strop marble. A jak můžete vidět, v defaultu to vypadá naprosto otřesně, proto používám samozřejmě Sfax texture pack. A také jsem tam vysvětloval, jak ho nainstalovat, co si můžete poslechnout teď. Tady je Sfax Texture Pack. Za prvé. Za druhé. Direwolf 20. Jo. A normálně stáhnete základní texture pack v záložce Download. Kdo by to byl řekl? A Pure PD Craft for Minecraft. Stáhnete si základní verzi, tu tam nahrajete a pak do toho nahrajete patch, který si stáhnete tady. Odkazy jsou ve videu, nevím, kdo to tam nenajde, špatně vidí. Tak vidíte, že to není zas tak těžký. No a vzhledem k tomu, že už mi tady po té výstavbě začal pomalu docházet marble, tak jsem se rozhodl, že přesunu quarry a zprovozním novou quarry nad místem, kde jsem právě našel marble. A když už jsme v tom byli, tak jsem tam i zapracoval vlastně automatickou kompresi, dalo by se říct, cobblestoneu a hlíny, aby se mi to potom lépe přenášelo. No. A pak se nám mezi tím zamydlel doma vetřelec, kterého jsme samozřejmě museli zneškodnit. A pak jsme se věnovali takovým těm známým livestreamovým kravinám a udělal jsem si rogalo a lítali jsme rogalem tam a lítali jsme rogalem sem. Pak jsme si vyletěli jako netopíři na Slimejší ostrov a letěli jsme rogalem dolů. Tak a jelikož jsem teďka hodně recykloval ten cobblestone a vyrobil jsem si i overclockery, aby mi to šlo rychleji, tak mi to sice jde rychleji, ale zvýšila se i spotřeba elektřiny, proto jsem vyrobil další 4 solární panely a teďka už mám na střeše velké solární pole, takže no, myslím, že by neměl být problém s energií. Takže doufám, že se vám tady takovéhle rychlé shrnutí líbilo, zvlášť pokud nemáte čas a prostor dívat se na zdlouhavé záznamy. A mějte se krásně, uvidíme se zase někdy příště u dalšího videa. Ahoj!